Takže já bych rád něco řekl z písní Samsara dáva na Lavida Loka, kterou jsme už dneska ráno zpívali, ale taky můžeme o něco říct. We have time? We have no fun, no? No rush. Well, I mean, the ceremony and everything should be. What's that? Mahaprabhu Kirtana Nitya Gita. Mahaprabhu Kirtana Nitya Gita.
Shri Charanara Vinda. Vande Guru Shri Charanara Vinda. Vande Guru Shri Charanara Vinda. Namo Vishnu Padaya Krishna Krishna Namaste Saraswati Devi Gaurvani Acharya Devi Vishnu Shunavadi Namo Vishnu Padaya Krishna Krishna Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Shivarsha Bhanavi Devi Dayataya Kripabhi Krishna Sambandha Vigyana Dayane Prabhave Namaha Madhur Yojvala Prema Adhashi Rupa Anuga Bhakti Dashi Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namaste Namaste Gauravani Shri Murtaye Dina Tarine Rupa Anuga Virudha Prasiddham Namo Gaura Kisharaya Sakshad Vairagya Murtaye Vitvalandhana Sammo Padam Jayanti Namo Bhakti Vinodaya Satchidanandana Gaura Shakti Swarupaya Rupam Gauravi Bhava Bhume Stram Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarva Bhuma Sri Jagannath Vande Guru Nisha Bhaktam Zisha Misha Vatarakam Tatkasham Satat Chakti Krishna Chaitanya Ajana Lambata Bhujo Kanaka Vadato Sankirtanai Kupitaro Kanaka Daksho Vishwambaro Vande Jagapriya Karo Aitam Surito Vando Mandalam Namatagavi Vatsa Raspadam Bhuta Radhama Divya Drinda Aranya Kalpadrumadha Srimad Ratna Agara Simhasanas Oh, Srimad Radha, Sri Govinda Devo, Prishthari, Siddhimani, Swara, Srimad Rasa, Saram, Yivam, Srimad Daskataha, Karshan Venur, Swanayar Gopi, Gopinath, Sri Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We'll speak on Sri Gaurashtaka, composed by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. Takže budu mluvit o Šri Gurvaštace, kterou zkomponoval Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. It's a very beautiful poem in praise of the Guru. To je velice nádherná píseň, která oslavuje duchovního mistra. I was thinking for some days I'd like to speak about this, and then I thought this is a suitable occasion for doing so. Takže už několik dní jsem přemýšlel o tom, že bych rád o ní mluvil, a dneska je k tomu vhodná příležitost. On the occasion when we are initiating devotees into the sampradaya of gurus, Ve dní, kdy zasvěcujeme oddané do sampradáji, posloupnosti duchovních mistrů, who are specifically endowed with these qualities which Vishwanath Chakravarti Thakur describes. kteří zvláště mají tyto vlastnosti, které popisuje Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. This song of Vishwanath Chakravarti Thakur, it can only apply to gurus in the Gauriya Sampradaya. Tady tyto vlastnosti, které on popisuje, tak se dají vztahovat pouze na guruji v Gaudiya Sampradáji. Some of the descriptions they are more broadly generic. A některé z těch vlastností a popisů jsou i více všeobecně jako aplikovatelné. For all Vaishnava gurus. Pro všechny vašnavské guruji. But some are specifically for Gauriyas. Ale některé speciálně jsou určené pouze pro Gaudiya. This is composed in Sanskrit poetry. Je to složeno v sanskrtu.
That's, we have the translation given here in English and in your Czech songbook also. Máme k tomu taky překlady v angličtině a v češtině. But if we can appreciate in the original language, then we can appreciate more its profundity, beauty and subtlety. Když ale známe ten originální sanskritský text, tak můžeme ocenit tyto verše s větší hloubkou, jemností. Of course, I don't know Sanskrit. Ovšem já neznám sanskrit. But most of the great majority of Gauriya kirtans or poems are in Sanskrit or Bengali. Většina těch Gaudiya kirtanů nebo básní je v sanskritu nebo v bengalštině. Some also in Oriya, Maithili, Brajbuli, Hindi. Některé taky Not much in Hindi. orištině, hindi a dalších jazycích. Maithili. Maithili. Yes. Mithilas. Where Sita comes from. Mithila, to je Maithili. místo, odkud pochází Sita a ten jazyk, který se tam mluví, tak tomu se říká Maithili. So then Brajbuli also. Brajbuli, to je další. It's a language used by poets in the Vrindavan area. It's not the same as the Brij Bhasha which is spoken. It's specifically for poetry. Brajbuli není to samé, co Brijvas, ten jazyk, kterým se mluví ve Vrindavanu, v oblasti Vrindavanu, ale to Brajbuli je speciálně určeno pro básně. So anyway, I have some knowledge of Bengali, which is very similar to Sanskrit, the vocabulary, especially the language that Gauriyas use. Já mám nějaké znalosti bengalštiny, které jsou, některé věci jsou podobné tady v sanskritu, zvláště těm veršům, které skládají ty Gaudiya odaní. So that's the vocabulary is the same to a large extent. Tak ta slovní zásoba je do určité míry stejná. But major difference is that Sanskrit grammar is very complex, whereas Bengali grammar is very simple. Ale hlavní rozdíl je, že sanskritská gramatika je hodně složitá a bengalská je hodně lehká. So both of these languages are very suitable for expressing loving feelings toward Krishna. Oba dva jazyky jsou velice vhodné k vyjádření láskyplných pocitů ke Krishnovi. And they both have their Sanskrit, by being complex, is able to express in a certain way. And Bengali, by being simple, is able to express in a certain way. Sanskrit tím, že je složitý, tak to dokáže vyjádřit určitým způsobem a bengalština tím, že je jednoduchá, tak tam je zase jiný způsob vyjádření. And English is a crippled language as far as this is concerned. These topics are concerned. A angličtina v tomto ohledu je velice jako degradovaný jazyk. I would guess that Czech is also. Já si myslím, že čeština taky není nic moc. But anyway, Krishna Bhakti is not dependent upon language. Ale nevadí, Krishna Bhakti nezávisí na jazyku. And Srila Prabhupada has purified this condemned English language by translating his books into that language. A Srila Prabhupada očistil angličtinu tím, že přeložil tyto sanskritské knihy do angličtiny. But certainly certain languages are better for different functions. Ale určité jazyky jsou vhodnější k něčemu jinému. There was one king of Spain who said that he speak, what is it, German to a dog? Jeden nějaký španělský král řekl, že němčina to je jazyk jak pro psy. I can't remember something like Russian to a horse. Ruština to je jak pro koně. French to a woman. Francouzština pro ženy. And he was a Spanish king. He said Spanish to God. A on řekl, protože byl španělský král, tak říkal, španělština je vhodná pro Boha. So the language that Krishna uses is Sanskritam,
and the Prakrita, bridge language. Ale jazyk, který používá Krishna, je sanskrita a Prakrita, that's it means what does it mean? How do you say? It means like the local colloquial. a prakrita je takový místní jazyk. Dialect. Dialekt, nebo jak se tomu říká v češtině? Well, there's no written. Nářečí. So this particular prayer is very, very beautiful, and if we know the words and the meaning, and every morning we sing it with this tune, and it's the most perfect way to begin the day, seeing the deities. Takže tato píseň je velice nádherná, zvláště když známe doslovné překlady těch veršů a když to každý ráno zpíváme, určité melodie, tak to je nejlepší způsob, jak začít den, vidět božstva a zpívat tuto píseň. I remember the first time I came to a temple, I was forced by nature to stay overnight. Poprvé, když jsem přišel do chrámu, tak jsem byl přinucen násilím, abych zůstal přes noc. Maya Dakshina Prakriti, nature is under the control of Krishna. Příroda je pod vládou Krishny. So getting up at 4 o'clock in the morning and taking a cold shower. I mean, I was just a guest, but there's no mercy for guests. Vstanout ve 4 ráno a sprchovat se studenou vodou. Já jsem byl jako host, ale pro hosty nebyla žádná milost, jsem to musel udělat. Well, actually it was mercy. A ve skutečnosti to byla milost, největší milost. So I was there at 4:30 in the morning in the temple room and listening to this. Of course, I didn't understand anything, but the singing was so beautiful. Takže jsem tam stál o 4:30 ráno v chrámové místnosti a i když jsem nerozuměl, čemu zpívají, tak ta píseň byla tak nádherná. Same tune, but there's some little let me see, the same tune they don't, the same tune as we sing now, but of course, but just sing. At the end of each 2 lines they would sing like this. Takže zpívali stejnou melodii, jako jsme zpívali teď, ale někdo to ještě víc zkrášloval, druhou variantou, v druhém řádku zpíval. So most enchanting. Takže bylo to velice okouzlující. In Christian tradition, of course, there's also very beautiful music in praise of God. V křesťanské tradici taky máme nádhernou hudbu pro oslavu Boha. Nowadays there's techno rock. They came a long way down. A teďka máme techno, oni jako poklesli. So let us revive the theistic cultural traditions. Tak pojďme oživit tu teistickou tradici. Yeah, the first verse we can look out the window and get some idea of what it's talking about. It's talking about rain of mercy. První verš, můžeme se podívat z okna, aby jsme dostali představu, o čem nám mluví. Mluví se tady o dešti milosti. As an interesting, it's interesting that from this verse it's understood that Vishwanath Thakur understood that rain comes from the ocean. Without modern scientific query, he knew about that. Je zajímavé, že díky tomuto verši Vishwanath Thakur on chápal, že déšť pochází z oceánu, bez toho, aniž by měl ty znalosti vědecké. What's the word for rain? Déšť. Oh, I heard you say version. Déšť. That's something else. Yeah, okay. Because varsha is the word, one word for rain in Sanskrit. So he gives the well-known example of Samsara Davana. This means the forest fire of material life. On dává velice známý příklad toho lesního požáru materiální existence. There are many metaphors given for material life. Pro materiální život existuje hodně přirovnání, metafor. And this is a common one, that it's like a forest fire. A to je jedno z velice často používaných, že to je jako lesní požár. Because the forest fire happens without
any apparent reason. Lesní požár započne bez jakékoliv zdánlivé příčiny. Nowadays some vandal might go and start a fire deliberately. Dneska ovšem může jít nějaký vandál a zapálit to záměrně. But normally that would happen just by chance, it seems. Ale všeobecně lesní požár začíná v náhodě. In the heat of summer, everything is completely dry, no rain for days, only hot, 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 day and night. You can't imagine unless you live through it. The heat of the Indian summer. Díky tomu parnému horku, kdy slunce praží den za dnem a vůbec neprší, zvláště to indické léto je velice ostré, tak můžete si představit, jakým způsobem pak může ta teplota všechno vysušit. So the forest becomes very dry. Les se stane velice suchý. And if there's, especially if there's bamboo, because the bamboo, it grows up very close. One bamboo will be growing up in a cluster, all close together. Zvláště ty bambusy, oni vyrůstají těsně vedle sebe, takovém pleteném. So due to the wind blowing the top of at the top there's some foliage, so that will catch the top of the tree, and then down below two trunks of bamboo, or it's not really a trunk, two sticks of bamboo will be rubbing against each other again and again and again in a hot, dry atmosphere. Díky trošku, když začne foukat vítr, tak ty bambusové kmeny se začnou o sebe otírat a můžete to jako chápat, že to je velice suché v tom létě. Then it becomes hot and hot and hot and hotter and hotter, and then some fire may be generated. Stane se to čím dál víc horké a v jednom okamžiku začne oheň. And in a hot, dry forest, you can imagine that very soon if there's fire, that will spread very quickly. A v horkém, suchém lese, když začne oheň, tak se bude šířit velice rychle. And all the animals will try to flee, but usually the forest fire spreads so quickly, so quick and so devastating that they're simply killed. A zvířata okamžitě začnou utíkat, ale ten oheň se šíří tak rychle, že většinou jsou usmrcena. So the example is given that this material existence is like a forest fire. Takže je dán příklad, že přirovnání, že materiální existence je jako lesní požár. Apparently without any real reason, it just people are always Samsara Davanada Lyudha. Lyudha means afflicted or oppressed by. Takže bez známlivé příčiny lidé jsou taky jako v tomto materiálním světě, materiální existenci jako lidha. Lidha znamená sužování. So it seems that everything should be nice. Oni si myslí, že všechno by mělo být hezké. There's no, why is there so much suffering? Proč by měli tolik trpět? But there is. It's the nature of the material world. To utrpení tady je to povaha tohoto materiálního světa. Loka means the people, but people who are afflicted by the forest fire of material life. Loka znamená lidé, kteří jsou ovlivněni tímto požárem materiální existence. So to deliver them, tranaya. Takže aby se vysvobodili, tranaya. He brings the mercy. Karanya, mercy. Za účelem vysvobození. Then cloud, dhana aghana, means very dense. Very, very dense. When the water becomes all collected together, that becomes the cloud. Takže za účelem vysvobození je potřeba milost, karunya, a ta přichází v podobě mraku, velice těžkého mraku, kde ta voda je obsažena. Showering the rain from the clouds of mercy. Takže who is like a cloud showering the rain of mercy. Takže
teď začne ten déšť milosti, který je jako ten mrak. And where does this water of mercy come from? A odkud pochází ta voda milosti? Praptasya, one who has obtained. Praptasya, od toho, kdo ji získal. Kalyana gunarnavasya, of one who is like an ocean. Arnava means ocean. Od těch, kteří jsou jako oceán. Arnava znamená, který je oceánem. So an ocean of kalyana guna, of auspicious qualities. Oceán příznivých vlastností. So this is Krishna. Krishna is an ocean of auspicious qualities. Že to je Krishna. Krishna je oceán příznivých vlastností. So when we say Guru's mercy, it actually means Krishna's mercy received through the Guru. Že když říkáme milost Gurua, tak to je ve skutečnosti milost Krishny, která přichází skrze Gurua. Although maybe that the Guru is even more liberal in distributing it than Krishna himself. A někdy se stává, že duchovní mistr je víc liberální v rozdávání té milosti než Krishna samotný. The ocean is there, but the cloud collects the water and distributes it. Oceán existuje, ale mrak přijde, pozbírá tu vodu z oceánu a rozdává ji. So Gandhe Guru Sri Charanaravinda, offering obeisances at the lotus feet of the spiritual master. Vzdávám úctivé poklony lotosovým nohám takového duchovního mistra. And we'll find that in all the verses, almost all the verses, this ending is the asya. Tady najdeme na konci, to jsou asya. So this means of one who has such qualities. Toho, kdo má takové vlastnosti. So in this verse it's described that offering respects at the lotus feet. Charana means feet and Aravinda means lotus. Vzdáváme úctivé poklony lotosovým nohám. Charana jsou nohy a Arana znamená lotos. Aravinda is lotus. Aravinda je lotos. So here it's offering respects at the lotus feet of one who is just like a cloud of mercy distributing water from the ocean of mercy, from the ocean of auspicious qualities. Vzdáváme úctivé poklony tomu u lotosových nohou toho, kdo je jako mrak, který rozdává tu milost v podobě toho deště, kterou sbírá z toho oceánu těch dobrých vlastností. And thus delivering the persons who are afflicted by the blazing fire of material life. A tak to vysvobozuje ty, kteří trpí v tom požáru materiálního života. So the next verse refers to Mahaprabhu Kirtan, the Kirtan of Chaitanya Mahaprabhu. Druhý verš se vztahuje na Kirtan Chaitanya Mahaprabhu. There's Bhaktivinoda Thakur, who's also one of the most superb among the many Vaishnava poets. Bhaktivinoda Thakur patří k jednomu taky z velice kvalifikovaných vaishnavských básníků. Is practically the whole, everything about Krishna consciousness is in Bhaktivinoda Thakur's songs, from the very beginning philosophy up to the very highest level. Prakticky všechno, co je obsaženo ve filozofii vědomí Krishny, tak najdeme v písních Bhaktivinoda Thakura od těch počátečních věcí až po velice vznešené. So he also, in one important phrase which he has given, he refers to Gaura Vihita Kirtan, Kirtan that is approved by Chaitanya Mahaprabhu. Jedna z velice důležitých frází, kterou on používal, je Gaura Vihita Kirtan, Kirtan, který je schválen Chaitanya Mahaprabhu. So this verse describes that the offering obeisances to the spiritual master. Tento verš popisuje vzdávám úctivé poklony duchovnímu mistrovi. Who in Kirtan, glorifying Mahaprabhu, Kirtan means Kirtan glorifying Chaitanya Mahaprabhu. Jehož Kirtan, který oslavuje Chaitanya Mahaprabhu. Or the Kirtan introduced by Chaitanya Mahaprabhu. Všechny kirtany byly zavedeny Chaitanya Mahaprabhu. So by dancing, singing and playing musical instruments. Že
tancováním, zpíváním a hrou na hudební nástroje. His mind is very pleased by the emotions, the feelings generated by doing so. Jeho mysl je velice potěšená těma pocity, které se objeví během toho, když on takto zpívá. And thus, Nritya means dancing, Gita means singing, Vaditra means playing musical instruments. Nritya znamená tancování, Gita znamená zpívání a posledně hra na hudební nástroje, Vaditra. So Romancha, the hairs of his body standing on end. Romancha, jeho chlupy na těle se postaví. Kampa means trembling. Kampa znamená, že se třese. Ashru Taranga means crying in waves, tears flowing like waves. Ashru Taranga znamená, že pláče a ty slzy jsou jako vlny, jako proudy. So one who is experiencing this ecstasy in kirtan, he is offered respects by Srila Vishwanath Thakur. Že ten, u jehož se objeví takové symptomy extáze během kirtanu, tak tomu takové osobě vzdává uctivé poklony Srila Vishwanath Thakur. So that is the Bhagavad path of kirtan. Tak to je bhagavatská cesta kirtanu. And the spiritual master also engages in the Pancharatric path of deity worship. A duchovní mistr se taky zaměstnává v pančaratrické části nebo cestě uctívání. Which is Sri Vigraha Aradhana, worshipping the deities. Uctívání božstev. Nitya means daily. Sri Vigraha Aradhana Nitya. Nitya znamená denně, každý den. Then Nana Shringa, he offers various dresses, ornaments. Nara Shringa znamená, že on nabízí různé ozdoby, ornamenty, šaty. And Tan Mandira Marjan, cleaning the temple, and all other related services. Mandira Marjanada znamená, že čistí chrám a dělá všechny další služby. He is thus engaged and engages his disciples also. On je takto zaměstnán a v těchto činnostech zaměstnává taky své žáky. Such a spiritual master is offered obeisances. Takovému duchovnímu mistrovi vzdávám se uctivé poklony. So Chaturvidha Sri Bhagavat Prasadaha, 4 kinds of prasad, foodstuffs offered to the Lord. Pánu jsou nabízeny 4 druhy prasáda, jídel. Lehya, Chusha, Charvya, and what's that word for chew? I don't remember now. That which is chewed, sucked, licked and drunk. Ta, co se pí, žvíkají, koušou, lížou. So, a very scientific analysis. Velice vědecký rozbor. So, swadu ana, very tasteful, is very. The Lord should be offered very nice food. Svátvana znamená, že jsou velice lahodná. Pánu bychom měli obětovat jenom jídla, které jsou velice lahodné. He becomes very satisfied to see how Krishna is satisfied by being offered very nice foods. A duchovní mistr je velice potěšen, když vidí, že Krishna je potěšen tím, že přijímá taková lahodná jídla. And honors that in the association of devotees. A děje se tak ve společnosti oddaných. Become in the association of sees how devotees are offering nice foods to Krishna. Že ve společnosti oddaných a vidí, jak oddaní nabízejí tato lahodná jídla Krishnovi. And distributing them. A jak je potom rozdávají. Actually, in the Vaishnava system, the offering is supposed to be most complete when you start off by. You start the offering maybe a few months before. Start making the offering a few months before. Podle té vašnavské tradice ten offering je nejdokonalejší tím, že začnete několik měsíců před tím, než něco chcete obětovat. Can you imagine how can you do that? Dokážete si to představit, jak to můžete dělat? Any idea? Máte nějaký nápad? Well, first of all, you grow the vegetables and everything. Takže nejdříve musíme vypěstovat tu zeleninu, všechno. So here you have a good opportunity. Takže tady máte dobrou příležitost.
some might say, call him and say, I can't come, I'm busy, I'm preparing the offering for next Gaur Purnima. Někdo vám odpoví, já teďka nemám čas, jsem velice zaměstnán, připravuji offering na příští Gaur Purnimu. Prabhupada often used to say that at our farm projects that we should only offer to the Lord and respect that which is produced right here on the land. Prabhupada kladl důraz na to, že bychom měli obětovat pouze jídla, která jsou jako z potravin vypěstovaných přímo tady na farmě, na zemi. And actually that's most tasty. A ovšem to je nejchutnější. And nourishing. Nejvyživnější. And you can say how pleasing it is to offer to Krishna the food that you've grown very nicely for his satisfaction. A vy sami můžete nejlíp říct, jak je to radostné, potěšující obětovat Krishnovi něco, co jsme sami vypěstovali. What do you think? What do you say? Co říkáte na to? Is it? It's not that it is the same satisfaction. Here's the word is given satisfaction. The same satisfaction is not had from going to buying something with no flavor and no nourishment, wrapped up in some plastic. Není to stejné, jako když potom jdete do obchodu a koupíte něco, co je jenom obaleno v plastiku, nemáte žádnou chuť, žádnou vůni. Není to tak uspokojící potom. So, the spiritual master gets great satisfaction from seeing how the Lord is worshipped nicely by nice foodstuffs and how they're distributed among the devotees and others. Duchovní mistr je velice potěšen, když vidí, jak oddaní vaří a připravují tato lahodná jídla a pak je rozdávají. Shri Radhika Madhava. Yeah, actually you have to read it or sing it all in one line and you can appreciate the beauty of the poetry. Shri Radhika Madhava. This is the unlimited of Radhika and Madhava. Takže existuje nekonečné množství těch vztahů mezi Rádikou a Mádhavou. So what is unlimited? Co je nekonečného? Unlimited here means apa, means without any end. Apara. It means without para means like a boundary. So there's no bound. You can go on and on and on, deeper and deeper into it, and you think, when are we going to reach the end? There is no end. Para znamená nějaké omezení, okraj, a para je bez omezení. To znamená, jdete hlouběji a chcete najít nějaký konec, ale ono to nemá konec. If we think now I've come to the end of Krishna consciousness, there's no further to go. There's no such point. Neexistuje ve vědomí Krishny bod, kdy řeknete tak, teď jsem dosáhl té hranice vědomí Krishny. Madhurya Lila Guna Rupa Nam. The qualities, the very sweet pastimes, qualities, forms and names. Vlastnosti, neomezené zábavy, podoby, jména. Pratikshan, at every moment. Pratikshana, v každém okamžiku. Asvadana lolupasya, again lolupasya, of one who. So one who is very eager to taste the sweetness of Radhika and Madhava's unlimited pastimes, qualities, forms and names. Takže ten, kdo je velice dychtivý naslouchat o těchto neomezených zábavách, podobách, jménech, které jsou velice sladká, Rádiky a Mádhavy. So, to such a spiritual master, he's offering his. Tak takovému duchovnímu mistrovi dám své úctivé poklony. Of course, Srila Vishwanath Thakur is himself such a spiritual master. Ovšem Vishwanath Chakravarti Thakur je sám takovým duchovním mistrem. He is Chakravarti, he is an emperor of poets, of those the poets describing the beautiful pastimes of Radha and Krishna. Chakravarti znamená, že on je králem všech básníků, kteří se snaží popisovat zábavy Rádiky a Mádhavy. And continuing with the same thing, Nikunjayonaha, the divine couple. Nikunjayonaha, božský pár, who
perform their pastimes in the forest bowers of Vrindavan Dham. Který provádí své zábavy v těch hájcích ve Vrindavan Dham. Those pastimes are specifically Rati Keli. They're playful sports. Tyto zábavy jsou zvláště Rati Keli, jsou to hravé sporty. Of love affairs. Láskyplných vztahů. Rati means strong attachment, especially in sexual attachment. Rati je silná připoutanost, zvláště se týká sexu. But this is not mundane sexual attachment. Ale toto není světský sexuální vztah. Siddhai, this is the topmost perfection. To je nejvyšší dokonalost, siddhai. Ya alibi yukti. He's assisting the gopis in whatever different, so many different elaborate arrangements are made by the gopis for the pastimes of Radha and Krishna. Že on asistuje těm různým složitým aranžmánům, které zařizují gopi v těch zábavách Radhy a Krishny. The spiritual master in his original swarup, in that original Vrindavan, is very expert in assisting the gopis and is very dear to them for assisting them in their service to Radha and Krishna. Duchovní mistr ve své původní svarupě ve Vrindavanu je velkým expertem v asistování těmto gopím, které zařizují ty různé zábavy pro Radhiku a Madhavu. So Prabhupada explained that this verse doesn't apply to every guru. Prabhupada vysvětluje, že tento verš se nevztahuje na každého gurua, but particularly those who are in the Manjari Bhav, those who are in their original forms, gopis assisting Radha and Krishna. Gopis assisting other gopis in serving Radha and Krishna. Ale pouze pro ty, kteří jsou ve své původní podobě Manjari Bhav, jsou služebníky gopí, které slouží dalším gopím, které slouží Radha a Krishna. Which is the central focus of our sampradaya. Toto je hlavní zaměření naší sampradaya. But not all devotees in their perfected state are gopis. Ale ne všichni oddaní ve svém dokonalém vztahu, ve své dokonalé podobě jsou gopie. Sakshad haridvena samasta shastraya bhuktas tatha bhavyata eva sandhi. All the scriptures declare that the Guru is as good as God. Všechna písma popisují, že guru je stejně dobrý jako Bůh samotný. And all the scriptures, all the sadhus, they all say the same thing. A všichni sadhuvé potvrzují stejnou věc. Nevertheless, he is also understood to be not as good as God, not that he is God, but as good as. There's a difference between being the same as and as being as good as. Ale je rozdíl mezi tím říct si, jako, že on je Bůh, anebo že je stejně dobrý jako Bůh. So that's quite a position. To je teda jako velice vznešená pozice. By becoming humbler than a blade of grass, one is elevated by Krishna to the most exalted position. Že milostí Krishny taková osoba je povyšena do takto vznešeného postavení. So the first verse describes the Kalyana Guna, all the auspicious qualities of which are brought from the ocean. Ten první verš popisuje Kalyana Guna, ty vlastnosti, které duchovní mistr získává z toho oceánu milosti. And the next 6 verses describe some of the symptoms or effects, symptoms and effects of that rain of the ocean of mercy. Rain of the ocean of auspicious qualities. Dalších 6 veršů popisuje účinky a charakter toho deště milosti, který potom prší. So for those who have the purified intelligence to appreciate it, what is being offered is from beyond this material world.
the rain is coming from beyond the forest fire. Takže ti, kdo mají očištěnou inteligenci, tak můžou chápat, že ten déšť pochází mimo hranice tady toho materiálního světa. It requires great mercy to even have the desire to appreciate the gifts of the acharyas in the Gloria Sampradaya. Je potřeba vůbec hodně milosti k tomu, abychom vůbec měli touhu oceňovat tady tyto slova acharyu. Even great acharyas like Ramanuja and Madhva, they cannot appreciate all of these verses of Vishwanath Chakravarti. Dokonce i acharyové jako Ramanuja a Madhvacharya, oni neoceňují takto slova Vishwanath Chakravarti Thakura. So it requires great mercy to be able to appreciate and accept these gifts. Takže je potřeba hodně milosti k tomu, abychom mohli ocenit a přijmout tady tento dar. So Vishwanath Chakravarti Thakur says that Yasya Prasada, by his mercy, Vishwanath Chakravarti Thakur dále říká Yasya Prasada, from his mercy. Yasya Prasada z jeho milosti. Then his mercy is equivalent to Bhagavat Prasada, the mercy of Bhagavan Krishna. Jeho milost je stejná jako Bhagavat Prasada, milost Krishny. But Yasya Aprasad, if he's not, by not getting his mercy, or if he's dissatisfied. A Yasya Aprasad, jestliže ale nezískáme jeho milost tím, že je nespokojen. That's why it's important to sing Yasya Prasada Bhagavat Prasado, Yasya Prasada Nagati. Yasya Prasada means by his mercy, and Yasya Prasada means by not getting his mercy. So make sure you pronounce it properly. Je důležité tady dělat správnou výslovnost, říci Yasya Prasada, znamená díky jeho milosti, Yasya Prasada znamená, když ale není spokojen. Yasya Prasada Nagati Katopi, by his non-mercy or by his dissatisfaction, one has no hope of achieving the goal. No position, nothing, finished. Yasya Prasada znamená, když není spokojen, tak nemůžeme dělat žádný pokrok a prakticky je konec se vším. So don't sing Yasya Prasada Nagati Katopi, by his mercy there's no hope. Don't sing that. Yasya Prasada, neříkejte, že díky jeho milosti není žádná naděje. It makes a lot of difference between saying saying and ah. It's a complete opposite. Je tady velký rozdíl v té výslovnosti, když to řeknete krátce, tak to znamená díky jeho milosti a Yasya znamená, když ale není spokojen. So Nagati Kato Pi Api, even though, in spite of. Api, navzdory tomu. This means that even if one chants 64 rounds a day and fasts fully on Ekadashi and does all kinds of endeavors in devotional service, if somehow or other if one displeases the spiritual master, then all of this is like offering ghee into ashes. Takže někdo může zpívat 64 kol, držet půsty na Ekadashi a dělat mnoho dalších věcí, ale jestliže duchovní mistr není spokojen, tak to je stejné, jako když lijeme ghee na popel. So it's the point is being made that this is essential to have the mercy of the spiritual master. It's the essential factor in one's devotional advancement. Že tou esencí v duchovním životě je získat milost duchovního mistra. Therefore, dhayam stuvam tasya yashastri sandhyam at 3 junctions of the day. Proto 3krát denně. It's sunrise, sunset, and when the sun is at the zenith. Existují 3 okamžiky, 3 sandy, ráno, poledne a večer, kdy slunce zapadá. One should meditate upon and praise his glories. Osoba by měla meditovat a oslavovat jeho slávu. This is particularly done by chanting of the Gayatri, of the Guru mantras in the along with the Brahma Gayatri and other Že to se děje Pancharatric mantras. Those who are Brahmin initiated, they chant.
To se děje tím, když osoba má druhé zasvěcení a zpívá Gayatri mantru, tak v těch verších tam je taky, jsou tam šloky, které oslavují duchovního mistra. So this beautiful prayer is chanted by Gauriyas daily, early in the morning. Takže tato nádherná modlitba se zpívá všemi Gaudiya Vaishnavy účastně ráno. In the particular tune suitable for that time of day. Ve speciální melodii, která je zvláště určená pro tu denní dobu. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur says that describing this song, Shri Gurvashtakam Etaduchai, whoever chants this loudly, Brahma Muhurte Patati Prayatnatu, who very carefully recites and loudly recites this prayer in the Brahma Muhurta. Vishwanath Chakravarti Thakur vysvětluje, že to velice pečlivě a hlasitě recituje tyto verše v čase Brahma Muhurty. Shri Vrindavana Natha Sakshata Seva. The service, direct service to Krishna in Vrindavan. Tak pro takovou osobu je zaručená přímá služba Krishnovi ve Vrindavanu. Is attained by such a person upon quitting his body. On dosáhne takové služby. Navya Janatosh. Immediately after quitting his body, he attains this. Okamžitě po opuštění těla on dosáhne této služby. So this is very beautiful prayer, and I think among all the many beautiful prayers that our acharyas have given us, myself, I think for me this is the most beautiful. To je velice nádherná modlitba mezi těmi všemi modlitbami, které nám dali acharyové, a pro mě je nejkrásnější. It's difficult to say because there's so many beautiful prayers. Je to těžké říct, protože existuje mnoho nádherných modlitev. But this is my favorite. Ale toto je moje oblíbená. Prabhupada said that we sung last night this Hari Hari Bifale Janama Govinda. Prabhupada said this is his favorite kirtan. Hari Hari Bifale se zpívalo minulý den, tak Vishal Prabhupada o této písni říká, že to je zase jeho oblíbená. So while being faithful to one's guru, one may have certain differences of taste also. If his favorite preparation is halava, doesn't mean that yours has to be halava. Když jako chceme mít ten vztah s duchovním mistrem, tak to ale neznamená, že musíme mít rádi úplně do detailu všechny věci, které má rád on. Třeba když on má rád halvu, tak to neznamená, že já musím mít rád halvu. To follow his spiritual master doesn't mean that one becomes like a factory product. Následovat duchovního mistra neznamená, že se staneme jenom nějakým továrním výrobkem. There's a difference between following, capturing the essence, and imitating. Je rozdíl mezi následováním a zachycením té podstaty a mezi napodobováním. So we say spiritual master, but it's not like. Well, in the early stages, it might be something like being in an army. There are so many rules and regulations to follow. Takže na začátku, když přijímáme duchovního mistra, tak to je trošku jako v armádě, přijímáme hodně pravidel a regulací. But ultimately, Krishna conscious is the ultimate freedom. Ale v konečném smyslu vědomí Krishny je konečná svoboda. Where one is out of love for Krishna, one doesn't consider anything else except how to please Krishna. Kdy osoba všechno dělá z lásky a neuvažuje už o ničem jiném. So we hear people talking about express yourself, be yourself. Jak lidé říkají, buď sám sebou, vyjádři se sám za sebe. But they don't know who they are. Ale oni nevědí, kdo jsou. So when they express themselves, they simply express lust, anger and greed. Když vyjádřují sami sebe, tak vyjádřují pouze chtíč, hněv a chamtivost. It's something like a child expressing themselves. Just make a big egoistic noise. Když se dítě vyjádří, tak jenom vydá nějaký skřek a jenom nějaký egoistický zvuk. This traditional music, even in the West, was meant for the glorification of God. It's very beautiful.
Tradiční hudba západu byla původně taky určená k oslavování Boha, byla velice nádherná. And forgetting God, express yourself, comes and you get down to the level of techno rock. A zapomenout na Boha a vyjádřit sám sebe znamená spadnout na úroveň techno hudby. There's no subtlety, there's no beauty, there's no love, it's just raw egoism, that's all. Není žádná láska, žádná jemnost, žádná krása, je to jenom hrubá, egoistická způsob hudby. So Krishna consciousness means actually to discover who we are. Si vědomí Krishny znamená odhalit, kdo vlastně jsme. And Krishna loves us, he loves us as individuals, we're all individual. Krishna nás miluje jako individuality, každý z nás je individuální. And the pleasure that Krishna gets from every living being is different. It's all different. That gives more and more variety of pleasure to Krishna. Ta radost, kterou Krishna získává od každého z nás, tak to všechno vytváří tu rozmanitost té radosti, kterou Krishna vychutná. So in Krishna's service, different devotees have different tastes. Takže ve službě Krishnavi různí oddaní mají různé chutě. One consideration is duty. Jeden pohled je povinnost. Duty is never to be given up. Povinnosti bychom neměli nikdy zanechat. One has a duty to serve Krishna and Guru and Krishna. Osoba má povinnost sloužit Gurovi a Krishnovi. But a higher principle than duty, even though duty is never to be given up, but a higher principle is love. Ale vyšší princip než povinnost, i když povinnosti se nemá zanechat, tak je láska. So one is to serve the spiritual master. Osoba musí sloužit duchovnímu mistrovi. Like a slave, Bhagavatam says. The brahmachari serves like a slave. Jako otrok, Bhagavatam to je vysvětleno, brahmachari slouží Gurovi jako otrok. Brahmachari guru kule vasandanto guru hitan acharan dasavan nicho. Dasavan nicho means like a very menial servant. Znamená jako podřadný služebník. But why is that, or how is that? A proč je tomu tak? Guru sudrida sodridam, one serves like that out of a sense of very strong affection. Osoba to dělá jenom na základě pocitu silné lásky. So we say spiritual master, but the principle is not one of that one person wants to dominate over another, but that out of love wants to guide. My říkáme duchovní mistr, ale z principu to není někdo, kdo jenom vládne nad někým, ale spíše ho vede na základě lásky. So from this kirtan of Vishwanath Chakravarti Thakur, we don't find any mood of oppressiveness. Takže z tohoto kirtanu Vishwanath Chakravarti Thakura nenacházíme nějakou náladu jako vládnutí nebo převládání. But charming, loving dealings. Utiskování, ale spíše láskyplné jednání. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there any question about this? Jestli máte nějakou otázku k tomu? Yeah, please. Jestli to bylo ohledně toho, jak říká tíže a motivost, to, že pozbírat na té takové věci, že vám to ostatní, jako je možnost jako poznat Boha, jako tam není ta možnost. If somebody is influenced by lust, anger, greed, so If just suppose. Okay, so for him it's not possible to know God. Why is it like that? Why is it like that? Because these lust, anger and greed, they cover our actual vision. Protože chtíč, hněv, chamtivost zakrývají náš skutečný pohled. God can be seen by eyes of love.
Bůh může být viděn pouze očima lásky. Where there's lust, anger and greed, there's selfishness, not love. Když je chtíč, hněv, chamtivost, tak tam je sobectví, není láska. That covers our loving propensity. A to překrývá ten náš láskyplný sklon. It's not understandable. Není to pochopitelné. We can see, but not appreciate. My můžeme vidět, ale nemůžeme ocenit. Physically, some impression may be on the retina, which is recognized within the brain or processed within the brain or within the mind and transferred to the consciousness. Takže fyzikálně se to děje, že my můžeme mít nějaký věm na té retině, na tom oku, že a potom se to přenáší těmi všemi signály do mozku. But we may see Krishna, but we may not see Krishna. A my můžeme vidět Krishnu, ale nemusíme jako vidět Krishnu. We see Krishna, but we don't see the Supreme Personality of Godhead. We think this is my enemy, or my competitor, or an insignificant person. Vidíme Krishnu, ale myslíme si, to je můj nepřítel, to je nějaká bezvýznamná osoba. When Krishna entered the wrestling arena of Kamsa in Mathura, everyone, there's so many spectators, they all saw him. Když Krishna vstoupil do zápasnické arény v Matuře, tak všichni přítomní ho viděli. The wrestlers saw him like a thunderbolt. Tí zápasníci ho viděli jako blesk. The Vrishnis saw him as the most exalted member of their dynasty. Vrishniovci ho viděli jako vznešeného člena jejich dynastie. The young women saw him as Cupid personified. Mladé ženy ho viděli jako zosobněného Amora. The yogis saw him as the super soul. Jogini ho viděli jako na duši. And people of stupid people with no particular affiliation to Krishna, just another person. Hloupí lidé, kteří neměli žádný jako vztah s Krishnou, tak si mysleli, to je nějaká obyčejná osoba. Kamsa saw him, here's my death, come. Kamsa ho viděl a teďka přichází moje smrt. So they all saw Krishna, takže všichni viděli Krishnu. But according to the degree that they were covered with lust, anger and greed, they failed to recognize him as their best friend and the Supreme Personality of God. Ale do té míry pokrytí chtíčem, chamtivosti a závistí, tak oni nemohli ho poznat jako největšího přítele a nejvyšší smost božství. Prabhupada said when he was installing the deities of Sri Sri Rukmini Dwarkadish in Los Angeles. Prabhupada říkal, že když instaloval božstva Sri Sri Rukmini Dwarkadish v Los Angeles, he said that Krishna has come because he wants to talk to you. Říkal, Krishna přišel, protože chce s vámi mluvit. But we cannot talk to him as long as our hearts are not pure. Ale my s ním nemůžeme mluvit, pokud naše srdce nejsou čistá. As long as we think that the deity is just made of stone or brass, then he will remain to us. You'll perceive as stone or brass, a statue. Do té míry, pokud si myslíme, že božstva jsou jenom kus kamene nebo kovu, tak Krishna se podle toho taky tak bude chovat k nám jako kámen nebo kov. But if our hearts become purified, then Krishna, this Krishna, will speak with us. Ale pokud naše srdce se očistí, tak tento Krishna s námi začne mluvit. Hare Krishna. Kam, krodh, lobh, moha, mada, di, abhishta, eshav, nachare, kishe, pavirata, Krishna. As long as our hearts are covered by lust, anger, or actually here the term is given absorbed. As long as we are absorbed in lust, anger, greed, illusion, and all other bad qualities, then how can we attain to Radha Krishna? It's not possible. Je vysvětleno, že pokud jsme pohrouženi v tíči, hněvu, chamtivosti, iluzi, tak jak můžeme dosáhnout Radhy a Krishny?
should be an easy thing to understand. If we're in contaminated consciousness, then how can we understand God? Mělo by to být snadné pochopit, jestliže jsme ve znečištěném stavu vědomí, tak jak můžeme pochopit Boha? I think you should understand God with contaminated consciousness. Myslíš si, že je možné pochopit Boha znečištěným vědomím? Eat a hamburger, drink a beer, and then go to meet God. Pít jako pivo a dělat takové věci a potom se jít setkat s Bohem. Actually, I remember as a child, I always used to think that was really incongruous. You go to church on Sunday, and then everyone would come out, and all the men would immediately go over the road to the pub or the bar and smoke and drink. I remember even as a child thinking, it's kind of strange. It doesn't seem to fit properly. Už jako dítě se mi to zdálo divné, když jsme chodili v neděli do kostela a potom všichni muži, když vyšli ven, tak šli přímo naproti do hospody nebo do nějaké butiky a začali tam pít, kouřit, tak jsem už jako dítě si myslel, že tady něco nehraje tak divné. What do you think? Co si myslíš ty? Think you'll find God in the bar? Myslíš, že je možné najít Boha v baru? Go to the bar for a specific purpose. Oni chodí do baru za specifickým účelem. What's the purpose? To socialize with persons who like to drink and smoke, and they usually in the bars they have some, what's this pool or it's a kind of socializing and not very high cultural level. Chodí tam za účelem sdružování, aby mohli si setkat s nějakými přáteli, něco vypít, zakouřit, zahrát kulečník. Není to vysoká úroveň kulturního sdružování se. You go to the bar to cultivate a certain kind of bhav or feeling. Chodíš do baru, abys kultivoval určitý druh bhávy, pocitu. And you come to the temple to cultivate another kind of feeling. A do chrámu chodíš, abys kultivoval jiný druh pocitu. And if we're really serious about cultivating the feeling that's in the temple, then we can't ever go to the bar and cultivate that kind of feeling because it's totally opposite to that which is to be cultivated in the temple. Ale jestliže jsme velice vážní chození do chrámu a kultivování těchto pocitů, tak pro nás je prakticky nemožné. Nemáme vůbec chuť jít do baru a kultivovat tam ty věci. But actually, after singing these prayers, if we're actually thinking what it means, we should be just floating. Poté, když zpíváme takovéhle verše a absorbujeme se do toho, tak pak jenom jako plujeme. We should be transported to a higher level of consciousness. As Vishwanath Chakravarti Thakur, by giving us this song, he's taking our hands and saying, come, come, pulling us up. Jsme přemístění, transportování na tu vyšší úroveň vědomí. Vishwanath Chakravarti Thakur nás bere za ruce a táhne nás takhle nahoru. So after singing these songs, chanting the Hare Krishna mantra, we should be floating on a higher level. We shouldn't just be mundane, talking some mundane things. Že po zpívání takových písní, tak máme jenom plout na těch vyšších úrovních a nemít tendenci zabývat těma světskými věcmi. It means by singing this, we should try to enter into the same mood, get on that same wavelength. Takže zpíváním takových veršů, tak jsme si měli naladit na stejnou vlnovou délku. Is there any other question? Yeah. You go in the bars sometimes? You're going in bars sometimes, distributing? Yes, yesterday I distributed one book in pub. It's always a bit of an experience. You never know what's going to happen. Sometimes people, when they're drunk, they're in a good mood, and But it was in the morning. they're not so drunk in the not so morning. much. Usually, depends where you are. You know, in Czech, you don't have fishermen on the coast, country.
Often in the mornings even you'll find the fishermen because they're only in port for a few days and they have to use all the time they can. Here also in bus stops there is some pubs. So you find the fishermen. I remember in school we studied sociology and we were talking about describing fishermen. They come from the ship and they drink all day and then they go. I remember I said to the teacher, I said, this is just rubbish. V Čechách nemám asi zkušenost, ale ve světě jsou jako rybáři, kteří prostě jsou na lovu, loví ryby a pak jdou a jenom se opijou a dělají prostě hrozný věci, tak on se optal Garadhara Prabhu, jestli chodí někdy rozdávat knížky do baru, říkal, že včera rozdal nějaký. Talking about fishermen coming and getting drunk and they put all these long big words on it. They use all these big sociological terms to describe fishermen getting drunk. Takže Bhakti Maharaj chodil do školy, tak měli nějakého učitele, on popisoval život těch rybářů, no a oni jednoduše se opijí a potom se chovají velice nízce a ten učitel to popisoval velice složitě a komplexně. The teacher agreed. Yeah, he said, yeah, it's rubbish. He agreed, it's rubbish. But you have to study it to get your exam. Ve skutečnosti to je odpad a ten učitel, ale s tím souhlasil a říkal, my to ale musíme studovat a zabývat se tím, aby jsme prošli těma zkouškama. What's your question? Co to znamená, že guru mysli by se měla stát životem a duší žáka? What does it mean that the words of Guru and his mission should become our life and soul? Guru Mukha Padmava Kechite Te Koriya Aikya Hana Koriya Manayasha. That's what you're referring to. Well, it means what it says. Nothing else. Nothing more, nothing less. Znamená prostě tak, jak to je, víc nic míň. That's it. There's nothing else. Tak je to. No more anything else. Nic jiného. Už více nic jiného. What's not understood about it? It's clear, isn't it? Nepochopitelného. Je to jasné, ne? It's not elliptical language. It's very straightforward. Je to velice přímočaré, není to nějaký složitý jazyk. Sometimes there's a problem when someone says something very straightforwardly and then you just interpret it to mean something else. Problém je, že když někdo řekne něco přímočaře a pak se někdo to snaží komentovat a udělat z toho něco jiného. Prabhupada said this, but actually he meant something else. Že třeba Prabhupada to tak řekl, ale ve skutečnosti tím myslel něco jiného. That can be very dangerous, because then you can interpret it any way you like. To může být velice nebezpečné, protože můžete k tomu dát jakýkoliv jiný význam. So then, no. One more question. Jaký náladě by se měl zpívat ráno, máš tak, že někdy ode mě už je to svůj, že to bude veselý, že nebylo dneska, někdy zase, že správná nálada je vážný kirtan. He's asking in which mood we should sing Gurvashtaka prayer in the morning, because some devotees prefer to sing it like quickly to not fall to sleep, and some others prefer to sing it very slowly. It's pretty tired if you're going to fall asleep standing up. No, to znamená, že jste unavení, když stojíte, zpíváte a chcete usnout. Once in Mayapur, devotees they sung Mangaladi. They started off really, wild, and Prabhupada sent a message to slow down, cool down. Jednou odaní v Mayapuru začali Mangala velice dynamicky a Prabhupada to utišil a říkal, uklidněte to. Generally, kirtan, traditionally Prabhupada also sung like this. You start off slow and sweet, and then gradually the tempo increases. Třeba Prabhupada taky to tak dělal, že by se mělo začít sladce a pomalu a postupně jako trošku zrychlovat. The mood of this kirtan is
is very meditational, reverential and sweet. So it would seem that singing it slowly in a reverential mood is more appropriate to the words, the message of the song. Ta nálada a poselství té písně je taková meditativní a s velkou úctou, takže by se mělo následovat ve stejném duchu. Is why I don't like this putting all this kirtan to rock music. This heavy rock. Krishna kirtan God. It's just so inappropriate. Já nemám rád, když se z kirtanu začne dělat jako rock a zpívat tímto stylem. To je prostě rása bása. Should be sweet. Mělo by to být sladké. And kirtan sometimes wild also. A někdy je kirtan taky divoký. But that should develop naturally out of feelings generated from the kirtan, not simply because someone ate too much chilies or something like this. A tohle by se mělo rozvinout přirozeně podle těch pocitů, které mají ti, kteří zpívají, a ne díky tomu, že někdo to vede a snědou trošku víc chili. There are many moods in bhakti. Existuje hodně nálad v bhakti. But the specific kirtans, it's good if we try to understand what is the mood that is being given by the acharya who has presented this kirtan, and try to present this. Takže je dobré vždycky pochopit náladu toho acharya, který sestavil tu píseň, a pak to následovat. Hare Krishna. So, you'll all take breakfast prasadam now. Takže teďka bude ranní prasadam. And then after that, the ceremony will begin. Pak začne venku zasvěcovací ceremonie. Jai. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur ki jai. Jai. Saranga Srila Prabhupada ki jai. Jai. Hare Krishna. Hare Krishna.